Ahoj, dobré ráno. Je neděle a já mám pro tebe takové zamyšlení, který jsem slyšela a snažím se ho aplikovat a říkala jsem si, že by se mohlo hodit i někomu z vás, zatímco si tady budu dělat takovou rychlou ranní skincare. Většinou v neděli plánujeme celý týden, co nás čeká v práci s dětma, doktoři, kroužky, povinnosti. A já jsem teď viděla jedno video, kde zazněla rada, že v neděli by si měla začít plánovat ten týden s tím, že máš sama sebe na prvním místě a že první naplánuješ aktivity, které ty chceš stihnout a které se týkají tebe. Tak první skincare, tady mám 100% kyselinu hyaluronovou. Druhý krok, peptidy, zkouším nový krém, tady od CeraVe. No, takže já se tím snažím řídit a snažím se v neděli naplánovat a ideálně zabukovat věci, které chci stihnout a rovnou si je píšu i vlastně do kalendáře, protože pokud to jako neudělám, tak zjistí, že je prostě pátek večer a že za celý týden si na sebe nenašla vůbec jako čas a nenašla si čas na aktivity, které prostě ti dělají radost. Takže já většinou v neděli si sednu k počítači a co můžu zabukovat, tak to rovnou jakoby zabukuju. Většinou je to yoga, snažím se chodit večer na jogu, aspoň jednou týdně, takže se snažím v neděli si zarezervovat třeba úterní večer nebo čtvrteční večer. Tady poslední věc, kterou dneska použiju, hydratační krém Glass Skin, což já teda potřebuju, protože po ránu žádná sláva. Takže já si bukuju jogu, pak si ráda do kalendáře rovnou píšu večery, kdybych chtěla si zajít do fitka. A pak si tam snažím dát taky třeba masáž. A opravdu musím potvrdit, že pokud si tam ty věci jako nenaplánu, nepromyslím, tak se fakt jako nestanou. Takže takový rychlej tip pro vás takhle na neděli, abyste nezapomínali na sebe a ideálně, abyste začínali ten svůj plán a svůj rozvrh sami sebou a kolem těch aktivit, které chcete stihnout pro sebe, naplánovat všechno ostatní, protože samozřejmě, že